Dobrý den, dnes se budeme věnovat jednomu z příběhů operace Anthropoid, která proběhla úspěšně zabitím Heydricha před 80 lety. Málo kdo si uvědomuje, že parašutisté Gabčík s Kubišem strávili v protektorátu půl roku. Během této doby se o ně někdo musel starat, musel jim shánět jídlo, oblečení, falešné doklady, musel se jim starat o zbraně a munici. Několik stovek podporovatelů pracovalo bez nároku na odměnu a byli to lidé různých sociálních skupin, různého náboženského vyznání, různého pohlaví i různého sociálního postavení. Mezi hlavní podporovatele Anthropoidu patřila především rodina okolo Marie Moravcové, která scháněla parašutistům jídlo, ubytování a další nezbytnosti. Zásadním pro Anthropoid byl také sokolský odbojář Jan Zelenka Hajský, který Anthropoidu scháněl cenné zpravodajské informace. Jeho spolupracovníkem byl František Šafařík, údržbář Pražského hradu, který se rovněž zapojil do podpory Anthropoidu. František Šafařík pracoval jako údržbář tady na Pražském hradě už od první republiky. Tady ho na začátku roku 1942 vyhledal Jan Zelenka Hajský a požádal ho o pomoc parašutistům. František Šafařík na to po válce vzpomínal takto. Většinou se mnou hovořil o křivdách, které se dějí na českém národě, a v rozhovorech mě někdy v prvních měsících roku 1942 vyzval, abych pomohl při splnění rozkazu ze zahraničí, že Heydrich musí být odstraněn. Při této příležitosti připomenul, že uskutečnění tohoto příkazu chápe jakožto Čech za národní povinnost. Díky tomu, že František Šafařík pracoval jako údržbář, měl volný pohyb po celém Pražském hradě a mohl tak odboj dodávat informace o Heydrichově pohybu. Heydrich tady totiž s rodinou až do dubna 1942 bydlel a poté sem přijížděl do práce téměř denně z Panenských Břežan, kam se rodina přestěhovala. František Šafařík dokonce umožnil Gabčíkovi s Kubišem, aby si prohlédli místa, kde Heydrich vystupuje z auta, kam přijíždí, a dokonce jim ukázal i Heydrichův Mercedes. Většinu zpravodajských informací odnášel František Šafařík na pražský Klárov do bytů sester Marie Kovárníkové a Ludmily Soukupové. Ty byly zásadními podporovatelkami operace Anthropoid a jedna z nich dokonce navázala s Janem Kubišem intimní vztah. František Šafařík podával naprosto zásadní informace o tom, zda jede Heydrich sám, kolik je ve voze osob, zda s ním jede ozbrojený doprovod nebo zda s ním jedou motocyklisté. Tohle všechno potřebovali parašutisté před útokem dobře vědět. Poslední informace o Heydrichových cestách z Panenských Břežan na Pražský hrad donesl František Šafařík do bytů obou sester 10 dnů před samotným útokem na Heydricha. I přes rozsáhlé represe se dostalo gestapo na stopu podporovatelům Anthropoidu až po Čurdově zradě. Zatčeny byly i Marie Kovárníková a Ludmila Soukupová. Obě sestry tvrdily, že byly pouze milenkami parašutistů, a gestapo jim to zřejmě nakonec uvěřilo. Ani jedna Františka Šafaříka neprozradila.
František Šafařík tak nikdy zatčen nebyl a v roce 1943 v prosinci se dokonce se svojí dcerou Boženkou účastnil besídky pro zaměstnance Pražského hradu, kterou pořádala manželka protektora Frejka Margareta. Byl to člověk, který měl velice rád rodinu, byl upřímný a byl vlastenec. Měl takovou vlastnost, že nikdy o svých zásluhách nemluvil, i když jsem se snažila o to, aby nám něco vyprávěl. On ale nechtěl. Vždycky řekl, že to byla taková hrůza a takové peklo, že je lepší o tom nemluvit. František Šafařík válku přežil a zemřel v roce 1970. O svých válečných zážitcích nechtěl nikdy vyprávět ani svým nejbližším. My si ale o dalších příbězích operace Anthropoid budeme vyprávět v příštích dílech Temné doby, protože 80. výročí to jistě zaslouží. Ale zatím nashledanou.